Tak, krásny dobrý večer vám prajem, milé dámy. Srdečne vás všetkých pozdravujem a vítam na dnešnom live vysielaní, ktoré bude, verím, že opäť príjemné, inšpiratívne. Ja sa naň veľmi teším, pretože bude s jednou lektorkou tvárovej jogy, s Andrejkou Škrobákovou, ktorú o chvíľočku tu privítam a už vám ju ukážem. A budeme sa dnes samozrejme rozprávať na tému tvárovej jogy, na tému, ktorou ja žijem už vlastne 10 rokov a mám tu možnosť dneska Andrejku vyspovedať. Takže ak tu ste, alebo si nás zapnete možno aj trošičku neskôr, alebo si nás budete pozerať zo záznamu, tak verím, že tu načerpáte možno aj nejakú novú inšpiráciu a že to pre vás bude zaujímavé. Takže ja ju už pomaličky dám na obraz a vítam medzi nami. Andrejka, ahoj, srdečne ťa pozdravujem. Ahoj, krásny večer. Takže ja sa teším, že sa to podarilo. Možno ešte predtým, ja už vidím, že očka tam postupne naskakujú. A chcela by som vás poprosiť, aby ste nám možno dali do komentu vedieť, či nás dobre vidieť, či nás dobre počuť. A samozrejme, aj pokiaľ budete mať nejaké otázočky, alebo vám čokoľvek nápadne, čo by ste radi zdieľali do komentárov, tak počas celej tejto našej najbližšej polhodinky, kedy sa budeme spolu rozprávať, tak pokojne napíšte aj do komentára, aby sme vedeli, alebo aby sme mohli vaše otázočky zodpovedať. Takže poteším sa, ak nám sem dáte, či nás počuť a vidieť. Verím, že technika nás nesklame, lebo pri živých vysielaniach je najdôležitejšie, aby fungoval internet, pretože väčšinou aktéri pripravení sú a technika občas môže aj zlyhať, ale verím, že všetko bude dneska večer super a všetko nám bude fungovať. Dobre, tak Andrejka, poďme na to. Ja by som bola veľmi rada, keby si sa možno, že aj ty na úvod predstavila. Ja len za seba poviem teda, že kto ma ešte nepozná, moje meno je Zuzana Ondrisová, som lektorkou a školiteľkou tvárovej jogy a tejto téme prirodzeného omladenia tváre sa venujem vlastne už 10 rokov a 5 rokov školím aj budúce lektorky tvárovej jogy pod svojou vlastnou značkou Face Yoga Institute. No a Andrejka je práve z posledného kurzu absolventka, učili sme niekedy cez prázdniny s začiatkom, takže Aťka, nech sa páči, trošku sa predstav aj ty, kto si, odkiaľ si, čomu sa venuješ, čo je tvoja práca. Super, tak ještě jednou krásný večer. Já se jmenuji Andrea, jsem z Česka, jak slyšíte, bydlím kousíček za Brnem, severně od Brna, je mě 44, mám 2 děti, 2 dcery, 9letou a 14letou. V civilním povolání jsem projektový manažer v oblasti IT, takže dělám hodně v chlapském prostředí. A abych tady to prostředí trošičku vyvážela, abych vyvážela i to stresové zaměstnání, to, že pořád sedím u počítače, tak jsem se před 13 lety rozhodla, že si udělám instruktorský kurz jogy. Takže jsem instruktorkou jogy, primárně power jogy, takové té silové, té chlapské, dynamické, ale postupem času jsem začala přecházet k těm jemnějším formám jogy, protože jsem si uvědomila, že to jemnější je kolikrát mnohem silnější než ta silovější část. A postupně jsem k té joze nabalovala další věci, jako třeba hormonální jogová terapie, pánevní dno a obličejovou jogu jsem vůbec neznala, vůbec jsem neměla tucha, že něco takového existuje. Za což mě řečeno trochu stydím, protože když cvičím tělo, proč bych nemohla cvičit i ten obličej, jako kdyby fakt odsud nahoru nic nebylo a člověk s přibývajícím věkem začíná ty vrásky řešit. Ale netrápilo mě to tak moc, abych se tomu nějak věnovala. Mm-hmm. A vlastně stalo se to, co se stalo. Zuzi, já nevím, jestli už můžu teď na úvod to... Ja si myslím, že kľudne, akože nemusíme sa držať vôbec žiadnej šablóny a tak, ako ti to ide prirodzene, lebo to bolo vlastne prvýkrát, keď ty si sa nejako začala pohrávať s tou myšlienkou tvárovej jogy. To bylo v podstatě až v tomto roku někdy, na začátku roka však? Přesně tak, to byl konec ledna, začátek února, protože mě bohužel, nebo respektive bohu dík, já jsem za to vlastně vděčná, že se mně stalo to, co se mně stalo, protože to byla obrovská životní lekce, obrovské prozření a obrovská stopka pro mě. Přestat žít chlapský život, přestat žít tak, jak jsem žila doteď a začít nad těma věcma přemýšlet trochu nějak jinak.
A není to klišé, když se říká, že když si člověk projde něčím zásadním, že opravdu ten pohled na ten svět úplně změní. A pokud nezmění, tak přijde životní lekce, která je ještě větší, ještě důraznější a možná už je pozdě. Mě 27. ledna našli nádor v hlavě. Našli nádor velikosti pingpongového míčku, takže poměrně velký, zhruba 3,5–4 cm, který byl bohužel v místě, kde blokoval kanálky, kudma protéká mozkomíšní mok. Vytvořil se mě otok přes půlku hlavy a já přestávala vidět. Takže mě tehdy řekli do 2 do 3 týdnů operace, protože pokud tu operaci nepodstoupím, tak se může stát cokoliv. Můžu úplně přestat vidět, úplně přestat slyšet, mluvit, ochrnout, anebo dokonce umřít. Takže v ten okamžik, neřešila jsem vůbec obličejovou jogu, to mě vůbec nenapadlo, v ten okamžik bylo důležité soustředit se na to, abych dokázala vlastně přežít. Abych akceptovala vůbec tu západní medicínu, protože já jsem člověk, který klasické doktory nevyhledává a když to jde, tak si pomůžu jinak. Znám spoustu věcí z jogy, mám spoustu kamarádů, kteří řeší třeba tradiční čínskou medicínu a podobně. Takže jsem věděla, že potřebuju tu klasickou medicínu na to, aby ten nádor odstranila, ale potom, že už to bude jenom na mě samé, abych já se z toho dostala. Nejsem rozhodně ten typ, který by se svěřil těm doktorům, tady mě máte a vy mě zachraňte. Ano, já jsem je potřebovala, ale teprve po té operaci a potom, co jsem se viděla, jak vypadám, a jako nebyl to vůbec žádný radostný pohled, tak jsem začala řešit se vlastně sama ze sebou. Prepáč, Adi, ja si len pamätám, že keď sme vlastne začali riešiť a keď sme sa stretli v tom lektorskom kurze, tak ty si mi vlastne aj tú fotku poslala. Takže čo si teda veľmi vážim, tej dôvery, že si aj bola vôbec ochotná o tom nejakým spôsobom so mnou hovoriť a myslím, že to bolo aj dôležité, aby sme potom následne tie veci, ktoré sme sa učili, možno vedeli trošičku vyľaďovať vzhľadom presne na túto situáciu, ktorá nastala. Čiže toto bolo vlastne, absolvovala si operáciu vo februári, v únoru. 16. února. Ano, 16. února, takže teď mám vlastně půl roku po té operaci, skoro 7 měsíců. A moje tělo vypadalo relativně v pohodě, ale můj obličej tím, že dostalo takový zásah, protože já mám jizvu tady na té části, mám tam zhruba 22 stehů, takže ta jizva není vlastně vůbec malinká. Brala jsem silné dávky kortikoidů, tak vždycky, když se mě někdo zeptá, jak jsem vypadala, tak já to vždycky říkám jako kombinace halloweenské dýně a Rockyho Balboa po nepovedeném zápase. Fakt ten obličej byl peklý, toto všechno bylo stažené, měla jsem podlitiny na celém těle, ta operace trvala 6 nebo 7 hodin, takže opravdu to pro ten obličej bylo náročné. Pak mě ještě řekli, že po těch kortikoidech se to ještě zhorší, protože po kortikoidech vlastně ten obličej získává takový specifický tvar, říká se tomu měsíčkovitý tvar obličeje, kdy toto všechno spadne dolů, vypadáte v podstatě jako kršpaněl. Že vlastně všechno to, co má být tady nahoře, najednou spadne tady a máte tady takové jako šílené vaky. Ty sislíky také. Jo, přesně tak. A že to trvá minimálně půl roku, než se člověk z toho dostane. A v ten okamžik, protože jako každá ženská chci prostě nějak vypadat, tak jsem se rozhodla, a to teda ne, a já s tím prostě něco udělám. A v tom vidím já svou velkou, obrovskou sílu, že opravdu já to nenechávám na těch druhých a začala jsem řešit, co s tím vlastně můžu dělat. Tělo jsem věděla, že pořeším. Věděla jsem, že pořeším i duši různými dechovými meditačními technikami, ale v tom obličeji jsem byla úplně ztracená. Jako doteď mě překvapuje, že jsem o té obličejové józe vůbec neslyšela a že mě to ani nenapadlo. Tak vieš, ono to možno, že potrebovala dozrieť do toho možno správneho okamihu, kedy si to právě potrebovala riešiť. Přesně tak. Naštěstí mám výbornou kamarádku, která je taky lektorka jogy. Ta mě řekla, a proč neskusíš jako obličejovou jogu úplně tak jako, jak kdyby to bylo na každém rohu. A já říkám, aha, to mě vlastně vůbec nenapadlo. A teď jsem začala zkoumat samozřejmě všechny možné různé zdroje. Koupila jsem si kurz, který není od Zuzky teda, ale opravdu jsem pravidelně jednou denně 10 až 15 minut, někdy i 2krát denně cvičila, ale jenom cvičila. Baňkování, masáže jsem vůbec neřešila, protože o tom v tom kurzu nešlo. A musím říct, že ten kurz trval nějakých 6 týdnů a už za těch 6 týdnů já jsem pozorovala změny. I když jsem byla pod těmi léky, tak ten obličej se úplně rozzářil, rozsvětlil. I ta lymfa, i když jsem nemasírovala, nebaňkovala, tak tam začala prostě proudit. A bylo tam vidět ohromné zlepšení. Ale furt vypadal hrozně. A v ten okamžik, ale když já už jsem viděla ten posun, tak jsem si řekla, a jo, a to je přesně ono.
já to chci dál učit. Já v okamžiku, když něco vyzkouším na sobě a dává mě to smysl, tak to chci předávat dál. A když jsem viděla, jak to pomohlo mně, jak kromě toho, že se mě zlepšil ten obličej, ta tvář začínala získávat trošku jiné, jako kdyby rozměry, kontury, jo, tady toto se vyhladilo, to oko se měla spadnuté po té operaci, všechno se to začalo zprávovat. I když všechny nervy ještě nejsou pospojované v těch svalech, které mě přeřízly, ale prostě byl tam ohromný posun, tak jsem si řekla, chci to fakt předat dál, protože to dává smysl. Spousta žen v mém věku začíná řešit botox. A já tím, že úplně nemusím ty klasické doktory, tak botox v žádném případě taky bych nikdy neabsolvovala. A další věc, mě to začalo zapadat do toho mého konceptu, co já tou jogou předávám. Já jsem se pak poslední rok, 2 začala soustředovat na ženy. Už to není taková ta klasická, tvrdá, silová mužská joga, ale už je to pánevní dno, takže problémy inkontinence, předmenstruační syndrom, menopauza. Ten obličej prostě do toho zapadá. Jo, takže já teď v podstatě jsem ženám schopná nabídnout kompletní balíček, jak si vyřešit svůj problém a ono je to jedno s druhým pospojované. Přesně tak. Tak prostě psychicky jsem na dně. Když vypadám mizerně, tak jsem psychicky taky na dně. Když mám křivá záda a budu takto, tak to opravdu nevěřím, že si na těch bedrech něco nesu. Že v okamžiku, kdy je narovnám, tak se mě rozsvítí i ten obličej. Takže jsem si řekla, a jo, a jdu do toho. No a ten svět malý, mám kamarádku, která jsem zjistila, že je společná se Zuzkou, takže tou jsem zase náhodou napsala, říkám, hele, zháním někoho na obličejovou jogu, kdo mě to naučil. Zuzku, ta je úplně super. No a slovo dalo slovo a během 14 dnů jsme měli domluvený lektorský kurz. Áno, ja si aj pamätám ten náš spoločný telefonát, keď si mi volala, práve sme sa o tom rozprávali. A ty si mi rozprávala, že vlastne sa venuješ aj tej hormonálke, aj si inštruktorka jogy a že ti to takýmto spôsobom zapadá, čo si myslím, že ono naozaj sa to krásne tak akože celé prepojí, lebo ja stále hovorím, že to, ako vyzeráme, to je naozaj takéto puzzle. Hej. A presne aj tá tvárová joga, ja ju považujem za taký jeden dielik do tej celkovej skladačky, ktorý potom následne vytvára ten celý obraz. A každý začne tú skladačku vlastne tvoriť z nejakého iného konca. Ty si možno začala presne tou jogou, hormonálkou, potom prišla tvárovka, niekto to robí zase úplne inak, opačne, hej. Takže presne tak, že ono sa to tak všetko pekne vždy niekde stretne a uzavrie. Takže vlastne ty si nastúpila Adi do lektorského kurzu v podstate v apríli, čo bolo... Přesně tak, to byla nějaká... Ano, přesně tak, to byl myslím 17. duben, kdy já jsem měla 2 měsíce po té operaci. Tak. A tehdy si pamatuju, jak ty se z toho trošku bála. Protože já jsem taky nevěděla, ale naštěstí z té jogy já poznám, co je dobře, co je špatně. Já umím vnímat dobře sama sebe. Takže si tehdy pamatuju, jak jsem tě ujišťovala, Zuzi, neboj, já nebudu dělat žádné psí kusy. Já budu dělat jenom věci, které sama na sobě ucítím, že jsou dobře. Ano, měla jsem tam limity, prostě nesáhla jsem si na tu jízvu, nevytáhla jsem si ten obličej, nemasírovala jsem si tady tu část, protože jsem se opravdu bála. Ale teď můžu říct, po tom půl roce v podstatě omezení vůbec žádná nejsou. A je to úplně super. A já se každým dnem cítím líp a líp. A kdokoliv mě pozná, nebo tak, ono se i stává, že mě ti lidi nepoznávají. Tak to je super, ne? Protože já kromě toho, že jsem si vyřešila i obličej, tak já jsem zubla, poměrně hodně jsem zubla. Teď jsem to konečně já. Já jsem tak, jak vypadala před 20 lety. Jsem za to strašně ráda, protože bohužel ten nádor způsobily nějaké hormonální změny v těle, zadržovala jsem voda, takže já teď nechci nikoho naštvat, ale já mám od ledna 20 kg dolů, což je za mě úplně wow a to taky přispělo k tomu, že se cítím vlastně psychicky úplně výborně a spousta lidí mě říká, ty úplně záříš. A je to fakt pravda. Je to aj vidieť. Andrejka, sme sa vlastne dohodli, že aj budeme môcť zdieľať takúto tvoju fotku, ktorú ty si mi poslala vlastne, ktorú sme robili aj na začiatku lektorského kurzu, pretože to vždy dievčatám odporúčam si urobiť tú svoju fotku na začiatku kurzu a potom vlastne, keď končíme za tie 3 mesiace a už vlastne po 2,5 mesiaci posielala foto, tak sme ich dali vedľa z teba. Ja si myslím, že teda rozdiel tam je vidieť krásny. A ja som ju ukazovala aj môjmu manželovi. On povedal, že to je úplne akože krásny rozdiel. Tam je rozdiel 10-15 let.
Ja mám takový pocit. Určite, áno. Takže dámy, do komentára potom pod toto video vám tú fotočku zozdielam. Kľudne si tam, Andrejku, pozrite a myslím si, že ten rozdiel je naozaj markantný. A teraz, keď ťa vidím zase po 2 mesiacoch, odkedy sme sa videli naposledy, tak môžem len potvrdiť, že tá tvárička proste žiari. Takže z toho mám veľkú radosť. Je tam zase další posun. A to video nemá žádný filtr, nemám na sobě žádný make-up, říkám. A v podstatě ani nepoužívám žádné drahé krémy, žádná drahá séra. Opravdu, já teď neodejdu z domu bez toho, aniž bych si nenabankovala obličej. Takže já každé ráno poctivě baňkuju, cvičím, když mám takové ty okamžiky, kdy jsou prostoje. Kdy řídím auto, kdy čekám na dcery, abych je od někud vyzvedla. Takže není to tak, že bych si dala 5-10 minut každé ráno nebo každý večer. Někdy na to zapomenu, ale většinou na to nezapomenu, protože pokud ten den končím s tím, že jsem si nezacvičila, ono, že to fakt návyk. Zuzi měla pravdu, nám říkala, že po nějaké době si to tělo ten návyk vytvoří a je to tak, já se cítím fakt hrozně, když s tím obličejem nic neudělám. Stačí mě 2-3 minuty a je to super. A ta pleť je úplně taková zářivá, vyhlazená. Dneska sousedka byla u mě a říkala, hele, ty vypadáš úplně úžasně, já chci prostě taky. Šáhla si na mě a říkáš, ty máš obličej jak miminko prdelku. No tak to je úžasné, lebo si vlastne takoutou reklamou. Chodící reklamou, přesně tak. Presne tak a to je si myslím, že úplne najlepšie a takto asi by to nejako mohlo alebo malo fungovať, že myslím si, že potom aj sa oveľa ľahšie vlastne ti inšpiruje a motivuje tie ženy práve kvôli tomu, k tomu cvičeniu alebo celkovo k tej starostlivosti o tú tvár, že to vidia na tebe, vidia, že si to na sebe zažila, že to nie je nejaká premena proste z večera do rána a že to nebola úplná sranda a že naozaj sme tam trošičku to tak ladili zo začiatku a s takými obavami a vždy je to o tom, že je vždy veľmi, veľmi dôležité, aby ste sa učili vlastne aj počas toho celého lektorského kurzu. On preto netrvá jeden víkend, lebo tam to človek proste nezažije, nepocíti si to na sebe, tie zmeny. Ale už naozaj, keď končíme po tých 3 mesiacoch, tak tam už to aj vidieť, už to cítiť, už človek zažíva vlastne na sebe takú tú premenu. Hej? Možno aj vnútornú, aj vonkajšiu. Neviem, ako si to cítila ty. Prvně jsem vnímala tu fyzickou, tu vnější, to samozřejmě bylo vidět a bylo to vidět opravdu rychle. Některé partie, jako třeba dekolt, krk a tady ta spodní strana tváře, tam ten účinek byl prostě po týdnu, po 2. Pak jsem sama... Až tak rýchlo, hej? Strašně rychle. Čelo mě trápí doteď, ale zjistila, že je to tím, že ho prostě pořád krčím, takže frowny z hladky mám na čele permanentně, ve dne v noci, ve dne, když dělám z domu. Dokonce už i v kanceláři si občas zvyklí, že tam přijde s nalepeným trouhelníčkem. Takže to bylo to první, co bylo vidět. Ale samozřejmě taky na začátku. Ono to jde ruku v ruce i potom s tím vnitřkem. Když se člověk výborně na obličeji, na těle, tak potom i ta psychika vzroste, to sebevědomí vzroste. A pro mě bylo hrozně důležité uvědomit si, že to fakt jako jde, že si člověk může pomoct sám. Já jsem si vždycky pomáhala sama, ale teď to bylo takové potvrzení, že opravdu to tak je, že se nemám nechat dát do těch rukou někomu jinému, že opravdu, když chci, tak to prostě zvládnu a dokážu. A za poměrně krátkou dobu. Takže opravdu jako klobouk dolů, vůbec jsem netušila, že to bude mít takový účinek. Přijde mně, že to jde vidět víc na tom obličeji, než na tom těle. Že na tom těle se mnohem víc. Ale ten obličej... Ja myslím, že vieš ešte, o čom je tá tvár. Tá tvár úplne inak žiari. A ona totižto, ja napríklad to vnímam možno na ženách, ktoré, dajme tomu, chodia na invazívne zákroky, čo ja absolútne nemám s tým problém, keď sa niekto rozhodne ísť inou cestou. Je to úplne na každom z nás. Ale čo mne na tých ženách chýba, ktoré proste majú tú tvár upravenú, ja vnímam, že im prestane akoby tá tvár tak žiariť. Oni akoby strácajú takú tú iskru v očiach, alebo vieš, že sa stávajú možno také šablónovitejšie, také rovnaké a chýba im to také niečo, hej, čo sa podľa mňa úplne
neviem, či sa to dá získať umelou formou, lebo to vyžaruje tá radosť z tej ženy, keď vie, že to urobila sama a keď to dokázala sama. A podľa mňa je to presne, tá tvár je o tom a celé telo je o tom, že by sa to malo stať možno takým našim potešením sa o seba starať, lebo keď sa tak zamyslíme, tak o koho iného sa mám starať? Nemyslím to teraz nejako akože egoisticky, že len ja o seba, hej, ale veď v prvom rade ja potrebujem sebe dať energiu, sebe dať ten čas, aby som dokázala potom vyživiť to moje okolie, tú moju rodinu. A keď ja si to nedoprajem, tak proste strádam. Ja som to zažila tiež na sebe, takže podľa mňa aj v tomto je trošku to čaro a to kúzlo tej tvárovej jogy, že to není len o vrázkách celé. Přesně tak, protože doteď jsme se v podstatě starali o děti. Věnovali veškerou tu péči jim a ruku na srdce, která z nás měla čas se věnovat sama sobě. Úplně minimálně. A super tady na té obličejové józe je to, že opravdu stačí pár minut. Že to není tak, že potřebuješ hodinu, aby si zacvičila a že můžeš opravdu cvičit v situaci, kdy normálně cvičit nemůžeš. To je. A to já vnímám jako jeden z největších benefitů, že můžu kdekoliv, kdykoliv, opravdu stačí strašně málo času, že je to tak strašně jednoduché a že je to prostě úžasné. A zkušenost je taková, že ty nejjednodušší věci bývají ty nejúčinnější. Áno, súhlasím. A tady si mi to zase potvrdilo. A Andrejka, ešte možno taká otázka, že ako ti tá tvárová joga pomohla napríklad v tvojom biznise, lebo ty si teda ten projektový manažér, že to je ten tvoj hlavný biznis a plus robíš jogové hodiny, hormonálku a tieto veci. Ako ti tá tvárovka pomohla proste v tejto časti, keď by niekto bol zvedavý, že OK, a čo teraz s tým biznisom? Ako ti to pomohlo? Čo ti to prinieslo? Tak v tom mém IT rozhodně víc sebevědomí. Já jsem nikdy nebyla člověk, který by to sebevědomí měl velké. A teď, i tím, jak teď vypadám, i tím, čím jsem si prošla, tak jsem si ověřila, že prostě opravdu silná jsem, že to dokážu a jenom tak něco mě nerozhází. A já se pohybuju mezi klukama, kterým je 30. Takže předtím jsem si připadala, nechci říct, že stará, je mi 44, ale vypadala jsem třeba o 5-10 let opravdu starší. A když jsem se podívala na fotku mojí mamky, mám ji strašně ráda, ale ona opravdu vůbec nic nedělá a začala jsem zjišťovat, že se ten můj obličej přibližuje tomu jejímu. Tak jsem se trochu i zděsila a řekla jsem si, tak to teda ne. Takže tady v tomto je to super v tom, že mně přijde, že víc do toho kolektivu jako kdyby zapadnu. Nedávno jeden kolega řekl, kolik ti vlastně vůbec je 30. Říkám, to úplně jako nevychází, když mám 14letou dceru, což bylo hrozně potěšující. A co se týká té jogy, tak mě to pomohlo v tom neúplně získat nové klientky. Já mám v podstatě kolem sebe okruh lidí, se kterými cvičím, takže já jsem začala tu obličejovou jogu cvičit tak. Jsem třeba dala 1-2 cviky jako takovou ochutnávku vždycky na začátek té hodiny. Když člověk přijde, potřebuje se uklidnit, srovnat, připravit se na tu hodinu. Jsem říkala, tak a teď vám ukážu něco nového. Teď vám ukážu 2 cviky z obličejové jogy. A sem tam jim něco do té hodiny zařadím. A v podstatě se mě ještě víc navedla k tomu, že se můžou o sebe starat i trošičku nějak jinak. Že jsem udělala takovou jako kdyby osvětu, že opravdu odsud nahoru je to stejné jak odsud dolů. Takže na kurzy, neměla jsem vyloženě na těch kurzech nové ženy. Byly to všechno ženy, které ke mně chodí na klasickou jogu. Tak prostě akorát to pole působnosti na tom svém těle trochu rozšířili. Super, ale to znamená, že si vlastne im priniesla v podstate novú službu, niečo nové, niečo si nové naučila, čo je, si myslím, že fajn a nemuseli odchádzať k niekomu, koho trebárs nepoznajú, alebo možno nemajú takú dôveru a nájdu to vlastne všetko u teba a sa im to krásne prepojilo. No a ešte mi povedz, Adi, že ako sa ti páčil kurz samotný lektorský a tvoj nejaký pocit alebo dojem, možno, že tu máme dámy, ktoré premýšľajú nad tým, že rozšíria svoje pole pôsobnosti práve o túto tému, tak možno ak majú nejaké pochybnosti alebo si hovoria, že no a tá online forma a teraz čo a budem a čo keď budeme mať nejaké otázky, tak čo s tým a ako to urobíme? Kurz byl super. I kdybych nebyla lektorka jogy a kdybych to nechtěla předávat dál, tak mě jenom poskládal ty dílky.
Protože ať jsem absolvovala třeba laický kurz, který jsem si koupila u někoho jiného a chtěla jsem si cvičit sama, pořád to bylo takové lítání zprava doleva, ze předu dozadu. Prostě neměla jsem ty věci pospojované. Ano, pamatovala jsem si tam jednu pozici, tam druhou pozici, ale vůbec mě nedocházely ty věci, jak ty věci spolu souvisí, proč to mám dělat zrovna tak nebo jinak. Byly to hrozné střípky. A ten kurz všechno tak jako krásně pospojoval, co jsem vlastně znala. Pospojovaly se mě i ty věci, které jsem znala z jogy, z klasické jogy. A strašně mě vyhovovalo to, že je to online, protože jinak bychom se asi nepotkali. Takže já nemám úplně ty online přenosy ráda, ale v tomto to bylo úplně skvělé. Vyhovovalo mě ta délka, že byla zhruba ty 3 měsíce. Není to ani moc, ani málo. Nedokážu si představit, že by to bylo půl roku, rok. Mm-hmm. A ty 3 měsíce byly tak akorát, kdy jsme vlastně v podstatě každý týden měli sérii úkolů, které jsme měli splnit. Byl to relativně dobrý čas, ale zároveň krátký na to, aby si člověk na sebe ušel trochu bič, aby se tomu opravdu věnoval. Jasně. Protože to bylo rozprostřené do celého roku, v podstatě dala znám to všechno hned na začátku, všechno, tak si myslím, že to dopadne tak, že 3/4 roku nic nedělám a potom se to všechno snažím dohnat na poslední chvilku. Tak to bylo krásně naservírované, když to tak mám říct. Krásně to na sebe navazovalo. Oceňuji facebookovou skupinku, úplně to bylo super, protože... Ano, ty jsi ji využila na maximum, Adi. Já jsem si až kolikrát říkala, že už se nemůžu ptát, že budeš mít ze mě balón. Ale já opravdu jsem se ptala, protože mně přijde, že každý detail, který jsem tam řešila, tak mohl být obrovský efekt. Přesně tak. A i jsem zároveň vnímala, třeba si tě zeptám na něco, co tobě vůbec nedošlo a třeba i tobě to pomůže. Primárně jsem samozřejmě kvůli sobě, ale to oceňuju, prostě já jsem položila otázku a během pár hodin, někdy i během pár minut jsem hned měla odpověď. My jsme měli ty ostatní ženy v té skupince, mám pocit, že oni se vůbec nechtěli ptát, já už jsem si říkala, ježišmarja, tak jsem já tak úplně jako mimo, že vůbec nevím. Alebo im napadlo to isté a tým pádom, že ty už si položila tú otázku, vieš, tak už bola zodpovedaná a tým pádom bol v podstate problém vyriešený. Takže toto je fajn a pre mňa je to tiež super mať od vás tú spätnú väzbu práve a tie otázky, pretože aj tým, že ja už som v tej téme inak ponorená a mne niektoré tie veci prídu ako úplne samozrejme, tak práve toto mi občas môže ukázať, že pre niekoho to samozrejme nie je a treba to zdôrazniť a je vždy lepšie sa spýtať a práve ja oceňujem to, že tie otázky a tá možnosť tam je, pretože aj pre mňa je to veľmi dobré a obohacujúce a zase to môžem trošku vyladiť a už viem, na čo sa pýtajú nielen klientky na mojich kurzoch, ale na čo sa môžete spýtať aj vy, takže určite áno. A ještě super bylo ještě jedna věc, protože já vždycky, když cokoliv studuju a pak mám před tou zkouškou, tak si říkám, Andreo, zase jsi nedala jako říct a zase tady to studuješ po večerech a zase máš s tím nervy, proč si to sakra v tom svém věku už děláš? Ta zkouška byla jedna z nejlepších zkoušek, které jsem zažila. Protože to, že jsme se vlastně potkali individuálně, pár týdnů před tou samotnou finální zkouškou, kde vlastně jsme prošli celou sestavu, všechny cviky, vlastně 1:1, ty jsi mi řekla, toto vylepší, toto máš úplně super, tak já jsem měla ještě nějakou dobu se na tu zkoušku připravit. A ta zkouška samotná byla v podstatě procházka růžovým sadem a skoro mě to přišlo už jenom jako formalita, protože jsme opravdu odladili sami mezi sebou a na té zkoušce jsme ladili jenom detaily. Presne tak. No o tom to aj je, že vy samozrejme aj v tom kurze potrebujete vždy tú spätnú väzbu a preto ju aj takto máme a takto ju robíme. Takže samozrejme v lektorskom kurze máme vždy aj rôzne domáce úlohy a ono je to presne o tom, že je ideálne sa učiť postupne a trénovať si to s niekým, pretože naučiť sa byť lektorom tiež si vyžaduje určitú prax a čo je vždy zaujímavé a pre mňa ako lektora musím to spomenúť, že najväčší aha moment prichádza, čo sledujem úplne v každej skupinke, že ženy povedia, že no ja ten cvik viem pre seba, ale teraz, keď to mám niekomu vysvetliť, však to je normálne ťažké a mám sa na seba pozerať do zrkadla, ako to cvičím, ako to vysvetľujem, veď ja sa neviem vykoktať, hej? Že neviem to zrozumiteľne povedať a presne o tom to je, že preto je aj tá dĺžka takto postavená, že vy sa potrebujete
naučiť, rozprávať, vysvetľovať to tak, aby to bolo prirodzené, aby ste naozaj po skončení toho kurzu dokázali naskočiť do tých svojich kurzov a urobiť ich fakt tak, že už to bude krásne vytrénované počas tých 3 mesiacov. Takže ja si myslím, že ste to pekne zvládli. To nevím, jestli ty, co nás poslouchají, jestli ví, jak ten lektorský kurz probíhá. My jsme v podstatě od Zuzky dostali zadání, kromě toho, že jsme měli nějaké domácí úkoly, jsme se museli učit ty cviky, učit svaly, v podstatě si najít kamarádku, modelku, které my to budeme vysvětlovat. Takže nebylo to tak, že jenom na konci kurzu vysvětlím Zuzce, jak se daný cvik cvičí, ale opravdu jsem měla celé ty 3 měsíce na to zkoušet. Se sousedkou, s kolegyní v práci, s mámou, s tetou, prostě s kýmkoliv. Tak jak říká Zuzka, ono to není opravdu jednoduché. I pro mě jako pro instruktorku jogy, která je schopná vysvětlit cviky s nohama, s rukama, se zádama, ten obličej byl prostě jiný. Určite áno. Ono presne vždy, keď sa niečo nové učíme, zase si potrebujeme sa naučiť potrebujeme vedieť ovládať tie cviky, masáže, bankovanie. Vlastne našou úlohou je vysvetliť v podstate tomu klientovi, prečo určité veci robí, ako ich má robiť, čo by mohol robiť, naviesť ho na to, aby to robil správne. Takže presne tak, to je úlohou toho lektora a ja si myslím, že teda Aťka aj celá vlastne skupinka, v ktorej si bola, ste to zvládli úplne super. Pozdravujem Evičku, lebo nám píše, že žiaríme, takže Evi, ahoj. No a ja myslím, že Andrejka, ty si to tak všetko veľmi pekne porozprávala, zhodnotila. Je niečo, čo by si chcela možno na záver odkázať ženám, možno ani nie ako lektorka, ale možno ako žena žene, či je nejaká taká myšlienka, ktorá ti napadá a chcela by si ju povedať na hlas? Já bych rozhodně zkázala. No trošku jo, i když jsme si povídali o tom, zhruba o čem tady ten rozhovor bude. Upřímně na to jsem trochu zapomněla, ale já bych jim vzkázala, ať se toho nebojí. Ať jdou do toho, ať to neodkládají, ať si hlavně ten čas sami na sebe najdou. Protože to, že to budou odkládat, tak k ničemu nepomůže. A já jsem někde četla výborný citát, že týden má 7 dnů a žádný z nich se nejmenuje zítra. Takže začala bych rovnou hned. A opravdu to není jenom o tom fyzickém. Ale ty změny strašně rychle poznáte i na sebe vevnitř. A všimne si brzo i to okolí. Myslím si, že je to ta nejlepší investice do sebe samé. Tak už môžeme za tým dať len takú, že pomyslenú krásnu bodku. Ja ti veľmi pekne ďakujem, Andrejka, že si to takto zhrnula. Absolútne s tým súhlasím. Je to niečo, s čím ja vlastne žijem už niekoľko rokov a mám to na sebe zažité a stále hovorím, že ten skrytý benefit tvárovej jogy, čo je vlastne tá spokojnosť tej našej duše, môžeme objaviť len vtedy, keď to vyskúšame. Inak to proste nejde. No a dámy, pre tie z vás, ktoré by ste možno chceli naskočiť do toho lektorského kurzu, tak už v pondelok začíname posledný tohtoročný kurz lektorský, takže ak ešte váhate a možno vás teraz Andrejka inšpirovala, motivovala alebo vôbec celý tento rozhovor, tak sa pokojne ozvite a budem veľmi rada, ak sa stretneme. Andrejka, ďakujem ti veľmi pekne. Ja taky ďakujem. Aby si z toho stále mala radosť, aj zo seba, aj možno ak si mala radosť práve v tom, že to posúvaš ďalej a učíš tie svoje klientky a motivuješ ich k tomu, aby sa o seba starali a možno aj práve v tom mužskom kolektíve robíš trošku osvetu. Takže ja ti prajem, nech sa ti v tom darí a verím, že sa opäť stretneme aspoň takto online a možno aj naživo, veď Brno nie je tak ďaleko. No a tie, ktoré by ste chceli napríklad ísť aj k Andrejke vyskúšať taký kurz tvárovej jogy a ste z Brna a hľadáte nejakú lektorku, tak možno Andrejka bude pre vás tá práva. Takže ja dám na ňu aj kontakty do komentára spolu s jej fotočkou pred a po. A ďakujem veľmi pekne, že ste tu dnes večer s nami boli. Takže majte sa krásne a nezabúdajte na seba, milé dámy. Děkuju taky. Mějte se pěkně, krásný večer.